Čau lidi, zdraví vás Bourák Tom u historicky prvního autovlogu. Mám tady, koupil jsem si tady tuhle tu věc, snad to vidíte teďka, vypadám tam jak šašek, ale snad to bude dobrý. A tady jsou takový pěkný serpentínky. Je to celkem daleko od mého bydliště, takže se nemyslíte si, že to někde u mě. Já jsem chtěl zkusit se tady s váma tak projet, tak uvidím, co na to řeknete. Rád tady tak jezdím, jsou tady pěkně takový zatáčky. Sice ta cesta je taková horší, ale dá se to pěkně řezat. Cesta je dneska suchá, i když jako není zrovna dvakrát nejteplej, ale je sucho, to znamená, že klouzat by to nějak nemělo. Samozřejmě budeme to trošku krotit, ale tady je první taková pěkná serpentinka. To vypadá, že trochu mrzlo. Ježiš, ti řidiči si musí říkat, že jsem slušný magor, jak mě vidí tady takhle za volantem. Jinak, u prvního takového toho vlogu za auta, dalo by se říct, to bylo takový to informační video, tam se kdo si ptal, jestli to je Felicie. Myslím, že už jste tu p***u uviděli, takže Felicie to není. Je to Renault Megane dvojkovej, 1.6, 16 ventil, 55 kW tuším, jestli se nepletu. Je to celkem slabý, ale na začátek to je dobrý auto, jinak pořád upřímně moje auto to ještě není, ale mělo by se ním stát, uvidíme. A jsem zatím jako s ním spokojený, dobře se mi jezdí, jako je takový, řekl bych, že ideální auto na naučení. Bezpečnost už je trošku na vyšší úrovni než ve Felicii, to jako to musíte uznat sami. Takže kdybych se stalo, že se někde rozmlátím, tak mám větší pravděpodobnost, že to přežiju. Takže tak asi no. V dědině trošku zpomalíme, i když tam jsem to předtím celkem hnal. Budu muset asi ořezat radši to video, nebo nějak. No, uvidím. No, tady to vypadá, že tady dokonce brzdy. Sakr bej. Zákeřná to zatáčka, ukaž, je to něco, nejede dobrý. Šup, a jedem. Řekl jsem si, že udělám nějaký takovýhle video, je to pro mě rychlý. Pro vás to bude možná zábavný. Nehoda se vám celkem líbila, má to relativně dost zhlédnutí, relativně dost lajků, takže v takových videích budu pokračovat. Už mám asi další dvě situace, které se mi staly takhle na cestě, a to jako ne, že bych jezdil každý den, ono stačí, když jedete do Ostravy a zpátky, jedete po blbé dálnici, ale potom se vám tam stane nějaká taková příhoda, takže už máte dost materiálu na to, abyste to mohli nějak začít dělat ve větším, takže já předpokládám, že vždycky po nějakých takových těch 5-6 těch příhodách, tak zhruba na ty 3-4 minutky, aby to bylo. Aby to nebylo prostě jednotlivá příhoda, to by vás za chvíli začalo nudit a takový video je nezáživný. Prostě bude to takový menší kompilace, dalo by se říct. Jinak další věc, pokud vás baví videa tohoto stylu a baví vás, zajímáte se tak trošku aj o track vlogy, tak samozřejmě smajlíček, toho zná snad každý. Potom je tady další takový kanál, který znám, je myslím Track Hunter, a to číslo vám teďka neřeknu, on má Track Hunter a nějaký číslo, tuším 48, 98, něco takového tam má. Zkuste to do vyhledávače, ten je taky relativně začínající youtuber, je na tom s odběrama trochu líp než já, ale taky jsme tak zhruba na stejné lodi. Oproti Smajličkovi, že jo, tady máte i, tuším 10, 12 tisíc odběratelů, tak nějak, nevím, netuším. Tak co tady děláš, ty? Šudo. A další věc, můj kamarád
začal taky natáčet track vlogy, takže taky se zajímá o babety, takže předpokládám, že bude dělat nějaký babeta vlogy, který já taky samozřejmě plánuju. Ovšem to chce něco lepšího než CGCam, protože ta nepodporuje externí mikrofon, takže bych to viděl někdy v létě, že možná začnu. Další věc, ještě k tomu, aby nepřeskakoval tématu k tématu. Ten kamarád se jmenuje Jamie Biker. Na YouTube má tuším nějakých 20 odběratelů, tak nějak. Má tam myslím tři track vlogy, z toho jakože ten první je fakt jako, nevím jestli ještě veřejný, ale to byla fakt jako dle mého názoru katastrofa, jestli se na to chcete podívat, tak můžete. A na Jamieho Bikera budete mít odkaz v popisu, takže klikněte na to a podívejte se na něj, abyste, a případně když si se vám jeho videa, jeho styl videí bude líbit, tak mu dejte odběr, protože dle mého názoru je to dělá celkem dobrá videa, na to, že teďka má de facto udělat teprve třetí video, který má na YouTube, jo, a natáčí to všechno svým starým mobilem. Myslím, že to má pořád dobrý. Taky plánuje si pořídit lepší kameru a také bude dělat motovlogy. Což už mě přivádí k dalšímu tématu, a to je to, že jsem se jaksi tak rozhodl, že příští rok si našetřím nějaký peníze, a jestli to nevím, kde příští rok, tak o rok později, že si koupím nějakou motorku, mám A2, takže jestli byste mi nějakou doporučili, zatím co jsem takhle se díval, tak Suzuki GS500 se mi celkem zalíbila, nějakých 33 kW, jestli se nepletu, takže kdybyste mi mohli doporučit nějakou, kterou třeba máte, nebo která by byla ideální do začátku. Jediný, co já nechci, aby to nebyla 125. Tu nechci. Jinak nebráním se ničemu, klidně, ať je to nějaká 250, ať je to něco s 15 kW, vůbec mi to nevadí. Jako na ten jeden rok byl jsem schopný vybourat se na MZ, ti, kteří mě znají, ví, kteří ne, se to teďka dozvídají. Jsem měl 3 dny řidičák, rok zpátky, a byl jsem schopný, blbec prostě, mladý, ještě nezaschlý papíry. A samozřejmě, co jsem udělal, sedl jsem na mašinu, jezdil jsem 3 dny jak magor, a třetí den se mi to nevyplatilo a vyboural jsem se tím stylem, že to bylo naprosto debilní vybourání, protože jsem vlastně jel, čuměl jsem na tachometr, snažil jsem se dostat z té MZ150, z těch 9 kW jsem se snažil dostat úplně maximum. Samozřejmě se mi to dařilo, jenomže jsem čuměl na tachometr. A při nějakých 80, 90, tak nějak to bylo, jsem prostě vletěl do příkopy. Protože jsem se nedíval na cestu, čuměl jsem na tachometr. A jakmile jsem si uvědomil, že to už nevyberu, tak jsem si říkal, tyjo, to musím to nějak ustát. A já v té panice, zřejmě, já nevím, nepamatuju si to, mám tam okno. Jsem zahnul řidítkama, kolo se šprajclo, mě to vyhodilo, pek katapult takovej, tak skoro. A já jsem se hezky na Supermana proletěl. Narazil jsem pravým ramenem do zdi, to by bylo daleko horší, ne, do země. A zlomil jsem si klíční kost a při té příležitosti jsem si ještě polámal obě zápěstí, takže tak trošku celý v sádře, no, byla to sranda. A tak už je to za mnou. Nejhorší věc, co jsem tehdy udělal, bylo to, že jsem tu motorku zvedal. Ona byla uprostřed cesty a jsem říkal, pane bože, co je to s mou motorkou? Jsem vstal z té příkopy, v tom adrenalinu, v šoku si člověk neuvědomí, že mu něco může být, jo. Vstanu z té příkopy, chytnu tu motorku a hodím mu do příkopy. A jakmile jsem mu zvedal, tak jsem cítil úplně, jak by té klíční kosti luplo, a jsem říkal, a ty vole, teď je to v prdeli. Teď mě to tak brutálně zabojilo i přes ten adrenalin, jsem prostě jenom vlehl do příkopy a jenom jsem čekal, než tam přijde nějaká záchrana. Ta paní se myslím, za chvíli, a teď jsem řekl nějaká paní, a ona se jmenovala mrtvá. Samozřejmě já jsem u sebe neměl telefon, takže bych se ani sanitku nezavolal, ale za chvíli přijela, takže dobrý. No a samozřejmě si dovedete představit šok mojí mamky, když zvedne telefon a dobrý den, tady mrtvá, váš syn měl nehodu. Takže asi tak. Ale jak říkám, už je to za mnou, kdybyste chtěli někdy o tom slyšet víc, tak někdy na nějakým srazu, který určitě někdy bude a určitě někdy plánuju, někdy v létě,
si o tom můžeme popovídat, řeknu vám veškeré detaily, ale myslím, že takhle to hrubě vám to zatím stačí. Takže asi tak. Jinak doufám, že se vám tenhle ten styl videí líbí. Jestli jo, tak v nich rozhodně budu pokračovat, protože jak říkám, pro mě to je jednoduchý a pro vás to může být i záživný, že jo. Takže chci dělat nějaký takový video aspoň, protože tohle to jenom šup šup, editu, hodím, trošku upravím, že jo, a je to raz dva hotovo. A jeď. Mě neujedeš. Jsem ti to říkal. Tak. Tak. Takže jestli se vám tenhle styl videí líbí, hoďte mi tam like a hoďte mi tam koment. A pokud se vám nelíbí, tak prostě a jednoduše dejte dislike. U tohoto videa to nebudu řešit. Jde mi jenom o to, jestli jo nebo ne. Co bude převládat, tak to rozhodne. Jestli to bude nějak 50 na 50, tak uvidím. Tak jo. Snad jste z toho aspoň něco viděli, protože jsem to zkoušel takhle čisto a snad to bude dobrý, doufám. Takže jo, díky vám za zhlédnutí videa a u nějakého dalšího zase čau.